znáte Lance Vance? A co takhle Lance Vance Dance? This is the Lance Vance Dance. Jeden z nejhorších antagonistů v GTA Vice City. Nevím proč, ale mě vždycky ten týpek připomínal Willa Smitha. Už jen těma hadrama jak z Bad Boys. Tohoto Bad Boye můžete najít na tomto místě přímo na billboardu. Jenom teda tady už je Borec trošku sešlej. Ale jeho extravagantní outfit ho prozradil. Co přesně tento billboard značí, není jasné. Jedno ale jasné je. Je to pěkný nález pro fanoušky 80. let a oblíbeného Vice City. Lance můžete najít i jako akční figurku v obchodě Zero RC. Uvnitř domu Dennis můžete najít i plakát GTA Vice City. Tento plakát najdete také uvnitř domu Rydera, nebo na ulici na tomto místě společně s GTA 3. A když se vás zeptám...